Moderní design, kvalitní provedení z nerezové oceli, profesionální hlava a hlavně dokonalá káva. To je Ascaso Stil Uno. Já jsem Honza Houdek z Dokonalé kávy a dnes se společně podíváme na tento model. Jde o základní model ve verzi Steel, jeho hlavní přednosti jsou profesionální hlava z nerezové oceli, silná 360 stupňů otočná tryska, precizní misky v základní výbavě a velmi kvalitní páka. Kávovar je nahřátý do 3 minut, takže příprava kávy po ránu je otázka pár chvílet. Stejně jako u verze Speedem najdete i v tomto modelu OPV ventil, kterým můžete táhnout tlak na 9 barů, což je správný tlak na espresso. Bohužel místo barometru je na základní desce umístěn teploměr. Existuje externí teploměr, takže teoreticky si můžete nastavit tlak i na tomto modelu, ale už je to komplikovanější. Díky chybějící možnosti nastavení teploty vody, takzvanou technologií PIT, jste odkázaní na teplotu přednastavenou výrobcem, v tomto případě jde o 95 stupňů. Pokud připravujete spíše tmavěji pražené kávy, italský styl, tak vám chybět úplně teploměr nemusí. Pokud používáte světleji pražené kávy, tak vyšší teplota bude chutě spalovat. Tryska je výkonná, zvládne několik kapučí na jednou. Jde o jednookruhový kávovar, takže nemůžete zároveň šlahat mléko a připravovat kávu. Nejdřív tak připravujete espresso a pak přepnete režim na nahřátí trysky. Teplota vystoupá cca k 145 stupňům a vy můžete šlehat. Proces trvá necelé 3 minuty. V příslušenství najdete dvě nepřetlakové precizní misky na jednu a dvě porce, dvě přetlakové misky na jednu a dvě porce, jednu misku na pody a jednu slepou misku pro čištění kávovaru. Součástí je také hliníkové pěchovadlo. Bohužel ostré hrany tlačí do ruky není tak úplně optimální. Do budoucna doporučuji dokoupit jiné. Pro ty, kteří mají rádi tmavěji pražené kávy a dělají do 6 kapučin denně, tak jde o skvělý kávovar za velmi rozumné peníze.